Vítejte u pořadu Stavte se. Možná se vám to zdá divný název pro sestřih videa z pěší poutě nebo leta, který očekáváte. Ale v dnešním rychlém světě lidé stále někam spěchají. Z lékařského hlediska je vhodné se minimálně jedenkrát ročně zastavit a vydat se na pouť. Neodpočinete si fyzicky. Ale duchovně určitě ano. Sestři, jsem s tím. Ať se podíváme, jak ta letošní pouť probíhala. Tak pane Pláček, myslíte, že se tam letos všechno vejde v pohodě? Doufám jako každý rok. A jinak ten zbytek si to bude ponese na zádech, ne? Doba pěší poutí je dobou, kdy máme odložit všechny jiné starosti a naslouchat tomu, co od nás čeká Bůh. Připadla ti ta čestná funkce, že jako první neseš kříž. Co na to říkáš? Jo, je to hustý, to. Dobrý den, jako kameraman se dostanete na zajímavá místa. Co říkáte na tuhle akci? No, já už jsem tady na té akci byl v loni a je to zajímavý. Šel byste taky, kdybyste mohl? No asi ne, já bych se na to netroufal. Tak děkuju. Zažeň smutek, zažeň smutek. Tak je to zpívat takhle do kopce. Knih. Radost. Takže podle údajů Marianek nás z Vranova vyšlo letos 75. Chtěl jsem se vás zeptat, už jste tady viděli někdy procházet něco takovéhohle? Každý rok. A takže jste si přímo na poutníky teď počkali? Ne, my momentálně tady takhle náhodou stojíme. A náhodou jdete. A nepřidáte se? Ne, nepřidáme. My zavážíme hrušky. Takže vy určitě natáčíte tisíce takových akcí. Chtěl jsem se zeptat, jestli zejména tahle vás nějak oslovila. Tak já jsem na tuto akci přišel loni náhodou při projíždění internetu a přišlo mi to velice zajímavé. Loni to točila kolegyně, ale to jsem se k tomu dostal vlastně já, že naplánoval jsem i tento živý vstup, tak si myslím, že by to mohlo vyjít a je to určitě regionální zajímavost. Dobře, děkuju. Vidím, že pouť se těší velkému zájmu médií. Avšak osobní účast se sledováním v televizi nedá srovnat. Věřte mi. To je rychlý poutník, ano. Kdo dá víc? Otče Jindřichu, co říkáte na ten počet, co letos vyrazil z Vranova? No, jsme nadšení, jenom je vás málo slyšet. My jsme dávno poslouchali a furt nic. A je na faře dost místa pro nás? No tak pro dobré lidi je tam vždycky dost místa. Případně otevřeme kostel i kryptu. Takže oroduj za nás, svatý Klemente Hofbauer, aby nám Kristus dal účast na svých zaslíbeních. Jen ty jsi Bůh, Ježíši, jen ty jediný, vyšší než hvězdy, hlubší než mocné oceány. A není žádný... Dobrý den, máte víc takových akcí do roka? Býváme. A je tahle pro vás něčím zajímavá nebo oslovuje vás nějak? Ani ne.
Takže co víc k tomu říct? Jen ty jediný. A přidal byste se, kdybyste byl mladší třeba? Hned bych šel. Jo? Hned bych šel, ale už to nemůžu. No jo. Manželka mě utekla, když jsem byl mladý, na hřbitov. A jo. Tak děkujeme, že nás aspoň takhle podporujete. Ano, je to pěkný, běžte lesem, tam nebude takový teplo a... Tak Jste byli dneska tak dlouho? Jo. Takže já bych se vás ráda zeptala, proč zrovna vy máte zelenou šňůrku u svého křížku? Co to symbolizuje? No, tak jak všichni víme, tak zelená je barva naděje a takže to symbolizuje, že vlastně máme tu naději dojít na Velehrad, že tam opravdu dojdeme. Mohu se vás zeptat, otče, jaký nápoj to pijete? Před chvílí jsem viděla, že jste měl dokonce 2 kelímky. Můžete nám to říct tady na kameru? Přírodní mok. Já piju, co teče. Dobrý den, pane meteorolog. Tak jaké jste nám připravil počasí na letošní pouť? No tak počasí vypadalo různě. Pořád se to celý prázdniny měnilo, chvíli spršelo, chvíli zase bylo horko, ale co se nestalo na tento týden, má být opravdu krásně, ani pršet nemá, má být příjemně, akorát na putování. Nevím, jak to děláte, ale prostě budete mít krásně. Děkujeme vám, moc jste nás potěšil. Není zač, nashledanou. Mějte s méma duchařinou nejrůznější. Tak, zprostředkovat svět duchových bytostí. Prosím, povězte nám tady na kameru, jak si představujete takovou nebeskou hostinu. To je zajímavá otázka, no. Když se podíváte kolem... Dalo by se to tomu přirovnat, no. To je odvážný pes. A jak mu zachutnali? Sedni si. Může sám putovat, kráčíme směr Velehrad, kráčíme směr Velehrad. Hej! Projevu chvilináře záble světa, barvy do tváře, barně skřípou kola, rudící, oh yeah! Není nikdo na nebi, není nikdo na zemi, není nikdo jako ty, tak nádherný. Není nikdo na nebi, není nikdo... Máte tam prosím vás nějaký křesťanský song? Máte tam i křesťanský song nějaký? Jediný. Zde vidíte příklad fyzického zastavení. Na pouti však není příliš praktické. Co bychom jim sestři mohli předepsat? Hodil by se na to acylpirin, ale máme tady taky jedno staré antilenorum. To máte pravdu, co to spotřebuje.
To je sponzorský dar od města Znojmo. Začněte si rozebírat. Jaké vysílání zde pracujete? Takže je to pro týden v regionech a je to vysílání, které je v pátek odpoledne a nevím přesně, kolik mi přiznám, a je to na programu ČT24. A jaké jsou vaše první dojiny? Jsem velice překvapená, jak jste příjemní lidé a jak se všichni jste dohromady jako skupina. Neschovali všichni. Tak nevím, jak jste nás zapustili Pepolka. Dobrý den. Tak postřehla jste nějakou změnu dneska? Počtu lidí třeba? Ano, postřehla. A čím myslíte, že to je? Asi, že přišli poutníci. A jste ráda, nebo je to otrava? Tolik lidí? Je to otrava. A jsme sem rád. Jdete s náma? Nejdu. Mám děti doma, takže nevím. Takže až příští rok. Až někdy příště. Tak jo, tak my se budeme těšit. Děkujeme moc za ochotu a za obsluhu. Na velehrad chodívám a rád se tam modlívám, nejsem totiž žádné drdlo. Dneska ale smůlu mám, doufám, že ji překonám, u batohu poutko prdlo. To whom I bow, only one so worthy of my praise. Hear my longing voice calling to you now, calling for your mercy and your grace. Tak jedem, poslední kolečko. Poslední kolo. Zde vidíme skupinku čistotných poutníků. Kolega hygienik bych z vás měl radost. Jen doufám, že to mýdlo má pH 5,5. To whom I bow, only one so worthy of my praise. Prosíme také za všechny ty, kteří projíždějí tady po této naší dálnici, do vás požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Take me to the heart of worship, to the way, life and true. Take me to the heart of worship, only found in you. Take me to the heart of worship, Pěkná batika tady. To už je tak vyblený, ne? Tak to je to správně. To je zdravém těle, zdravý duch. Se dobrovolně rozhodujete zasnoubit se sobě navzájem. Jste si vědomi, že vaše láska je darem Božím a chcete se za sebe vzájemně modlit a děkovat společně Pánu.
rozehrávka. Solidáci jsou umyčet skoro. To připomíná trochu rugby. Mariánky, do toho! Raději nachytěte peroxid a umaz. Ano, pane doktore. Miro, máš na to! Tam neproletí mucha! Na to balón! Zotanula! Moderní člověk při pohledu na poutníka skutečně může se ptát po motivech, které vedou k tomu, aby se uprostřed světa zastavil, chodil za hlavu všechny své starosti, svoje podnikání a měl čas pro druhé. A my víme, že hlavně pro Boha. Možná k tomuhle postupně můžou docházet ti, kteří se s vámi setkávají. Prosím vás, pane, když jste se naposled holil, máte fusiska také bílé. Ani si nevzpomínám. Vidím, že poutníkům se nevedlo špatně. Ale pozor na obezitu. A naučíme se i navolat. Kardinální cnosti jsou vzácné dosti, také mezi křesťany. Neváhej a zpívej, každý den se přidej, procvičuj si je s námi. Můžeš si je získat, písničku si pískat, to tě jistě povzbudí. Na Velehradu běžím, milosti v pád míří, ať je dobré utvrdí. Oroduj za nás, metodem, přihovej se. Gora zde, Savo a Naume, Clemente, Angelare, Angelare. Co to tady děláte? Metoděj je půl. Tam bude sranda, až to budeme lapat. Dito, tudo bem? Bem, obrigado. Então, estou a gostar de estar aqui nesse dia aqui. É muito bonito andar aqui nesse sol e tudo isto. Estou a gostar muito. É muito bom andar, é saudável, né? Pois, ir ao Velehrad, do Vranova é bom. Gostei.
Mais ou menos, pá, não sei o que ia dizer, mas é fixe. Konečně poutníci opustili ty smradlavé silnice a vrhli se do lesa na zdravý vzduch. Otec i Syn i Duch Svatý. Víra to je poklad můj, tu mi Pane ochraňuj. Víra to je poklad můj, tu mi Pane chraňuj. Víra to je poklad můj, tu mi Pane ochraňuj. Víra to je poklad můj, tu mi Pane chraňuj. Klidně se můžeme ještě posadit do vezme, než se tí další cyklad milí. Mohu vás přerušit? My bychom se vás rádi zeptali. Využijeme, že jste jediné představitelky řádového života. Odkud jdete a s čím vlastně jdete na Velehrad? Přidáme slovo naší nejstarší sestře. Prosím. Se Slavkova u Brna jdem. No nejdem, my jsme přijeli ze Slavkova do Věteřova a jdeme dneska první den. Bohužel nám to jinak nevyšlo, ale jsme rádi, že můžeme jít. A s jakým úmyslem nebo s jakou motivací vlastně jdete na Velehrad? Tak těch úmyslů je určitě hodně. Určitě máme za své společenství velké úmysly a každý své osobní, no, tak to už je tak v nás. Ale taky máme za co děkovat. No. A ještě pro neznalce detailní řádových oděvů, prozvěte nám řád? Tak kdo bude mluvit? Tak to bych zvládla taky. Bude školské sestry naší paní. Tak vám děkujeme, přejeme příjemnou cestu. Děkujeme. My vám teda taky děkujeme za ten překlad. Amen, aleluja, pojď s námi, aleluja, pojď s námi, aleluja, pojď s námi. Mediální hvězda. Ne, já se strašně stydím, já se taky stydlím. Ale máte krásné modré tričko, takže to zachrání. Řekněte nám, máte určitě strašnou radost, že jste se k nám mohli připojit, jo? No, máme rád, že jsme se nám mohli připojit, ale měli bychom většinou říct, vy jste se připojili k nám. Tuhle otázku bych nechala stranou a řekněte nám, odkud jdete a proč vlastně? My jdeme z Ostrožské Lhoty a jdeme proč? Protože jsme slyšeli, že se chodí. A teď to netoč. Rychle! Pojďte. Celý
Nečekáš? Nečekám, opravdu ne. Všichni pozdě? Určitě ano. Budeš si toho vážit? Ano, každý rok na pouti si to budu připomínat. Škoda, že mě nepřizvali do odborné poroty. Určitě by vyhrál někdo jiný. Mám tady daleko těžší případy. Z mnoha srdce stal jeden chléb, co naši duši z prachu povýší, naplní radostí pokojem. Životu v nebi nás přiblíží, láskou proměň nás. To, co zde přinášíme, tvým se staň. Vy, ať jsme jedno tělo, jeden chrám. My děti tvé, ty znáš Pán. Zloznu za pár bude krev, která nás uzdraví a očistí, zahojí bolesti pády dne a svou blízkostí nás utěší. Láskou proměň nás, to, co zde přinášíme, tvým se staň. My, ať jsme jedno tělo, jeden chrám, my děti tvé, ty znáš Pán. Láskou proměň nás, to, co zde přinášíme, tvým se staň. My, ať jsme jedno tělo, jeden chrám, my děti tvé, ty znáš Pán. A co to držíte v ruce? Jsou ostatky svatého Klementa Maria Hubauera. A co s nimi bude, až se donesli na Velehrad? Budou vloženy do oltáře nového kostela na Šumné. A ještě nám řekněte, odkud jste šla vy? Já jsem vycházela z Brna, Bystrce. Tak děkujeme. Chci vás jenom zeptat, co vaše svěřenkyně na pouti, co byly? No já myslím, že míň, než jsem očekávala. A když to srovnáte oproti jiným rokům? No, protože se můj tým, který jsem dovezla, úplně změnil, tak zase to musím pojmout z jiného hlediska, protože na každé dítě je potřeba klást individuální nároky, takže myslím si, že to zvládli v rámci svých možností a schopností. A vy jste na pouti poprvé na Velehrad? Já jsem tady po šesté na této národní pouti na Velehrad a jinak chodím taky na další jiné pouti a moc mi to prospívá. Takže můžete... doporučuji. Děkuji. Není vůbec za co. A co letos, jak se vám to líbilo? To bylo úplně nejlepší, vůbec mě nebolely nohy. A co počasí? Počasí hezky. A příště jdete? Ráno. A přes příště? Ráno bych. Tak se těšíme. Namaste. Šamti kašitime, aka savar hoja, jale. Heli hatia dushman, tak me baitha uthar. Kunse kel lengholi, garvatar mushkil mehe. Ang roshene se bhare bare chomchumeli. Safar roshi tamanna apmare gril mehe. Ale neneseme na pouti jenom svůj život. Řekl bych, že přímo vlečeme sebou také spoustu životů těch, kteří jsou nám blízcí. Často taky životů těch, nad kterými jsme někdy smutní. Neseme sebou hříchy prostředí, ve kterém žijeme. To všechno je potřeba přinést k nejsvětější oběti. To všechno položit na oltář, aby to Kristus mohl proměnit. Bychom se mohli domů potom vrátit něcí odlehčení. S vědomím, že jsme zase byli Bohem dotknuti.
aby v síle toho dotknutí Božího jsme zase mohli plnit všechny ty povinnosti, které zřejmě na nás dále ještě v životě čekají. Udělejme si nějaké shrnutí pouti. 130 lidí, 6 dní, 150 kilometrů. No, budeme muset doplnit lékárničku. Sestři, pište si. 5 litrů peroxidu, 100 metrů obvazu, 50 náplastí, 20 prášků proti bolesti. No, určitě to nebylo jednoduché, ale za tu námahu to stálo. Zkuste se zastavit i vy. Všem, kdo hledají ráj, jen tak nechtějí plout. Všem, kdo nechtějí stát a neví, jak se z místa hnout. Všem, kdo hledají svět, plný světla a krás. A všem, kdo chtějí žít, jak je to dávno v každém z nás. Oj, říká teď Pán, říká teď Pán. Já tvá cesta jsem, tvůj cíl, tvůj přístav. Oj, přestaň se bát, já skála jsem tvá. Má věrnosti sílu dá. Možná záchranný člun svého korábu zbyl. Všechno to, co jsi měl, někdo ti rázem proměnil. Snad ti nezbylo nic, zůstal jsi úplně sám. Chtěl si pokořit svět, teď stojíš s prázdnou oblamách. Oj, říká teď Pán, říká teď Pán. Cíl, tvůj přístav, oj,